Přátelé, vítám vás na Gáru 19, k Belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pravidelného pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Lejlou Abbásovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste moderátorka, vy jste filantropka, aktivistka. Já jsem vás zaznamenal jako tiskovou mluvčí a taky jste máma od dětí. V které té roli se cítíte nejlíp? Nejlíp se aktuálně cítím v roli mámy, protože je to můj každodenní chleba, takže jsem v tom nejvíc zajetá. Ale neznamená to, že jsem z ní úplně nejšťastnější. Nechci tím samozřejmě říct, že bych nebyla ráda se svýma dětma, ale je to náročná role a teď ještě obzvlášť v době pandemie a lockdownu. To byla teda obzvlášť náročná doba a role. Vy jste v roli mámy a ještě k tomu k belský mámy. Jak se vám ve Kbelích líbí? Tak já jsem tady už v druhém kole. Já jsem tady vlastně bydlela 2 roky s mým nejstarším synem, kdy jsme se rozešli s jeho tátou. To jsem tady bydlela kousíček od nádraží. A musím říct, že Kbely jsem vlastně znala i předtím, protože tady mám svoji hodně dobrou kamarádku, která tady žije už dlouhý roky. Takže my jsme tady trávili hodně času, protože máme stejně staré děti, takže jsem tady zažila spoustu akcí, které se konaly v Central Parku. Mm-hmm. Spousta vlastně i takových jako rodinných sešlostí, kde se scházeli lidi, kteří žijou na území Kbel. Takže pro mě, když jsem řešila, kam bych se stěhovala, ty Kbely byly téměř jako jistá volba. A jenom jsem se děsila toho, že tady nic neseženu. A vlastně úplně náhodně se našel takový krásný malý byteček, ještě opravdu doslova a do písmene, jako jsme se koukali skoro jako z okna do okna právě s tou Ester, která bydlí u kousíček od parku, a když jsme něco potřebovali, tak manžel mi chodil v pyžamu spravovat různý domácí spotřebiče a děti nám tam přebíhaly takhle spoře oděný. My už ne, my už jsme jako dámy, už jsme byli většinou zahalení a oblečení. No a když jsem vlastně se teda setkala s partnerem mých aktuálních dětí všech, tak já jsem opravdu jako otevřela nejmenovaný server, dala jsem tam ve vyhledávači parametry domu, který jsem si představovala, a první mi vyběhnul tenhle, který jsme tady ve Kbelích, aniž bych vůbec Kbely v té době měla jako nějak na paměti. To bylo v pondělí, v úterý jsem tam zavolala, ve středu jsme se šli podívat a podepsali jsme smlouvu. Takže já jsem byla neuvěřitelně nadšená a musím říct, že Kbely ještě víc překonali můj strašně dobrý pocit, který jsem z nich měla, protože teď bydlet v domě ještě něco jiného než bytě a my bydlíme kousíček vlastně od lesoparku. Takže s těma dětma je to úplně win-win, máme zahradu a já to tady zbožňuju, protože to je přesně taková ta kombinace té vesnice s tím městem. A teď ten David, prostě, který už je v tom věku, kdy potřebuje ty kamarády na ulici, tak který se tady pohybuje úplně bezprostřední, dokonce i s tou prostřední imán, který jsou třeba půl roku, tak se prostě nebojím je vyslat někam do Byly na nákup a tak. Takže Kbely za mě skvělá volba. Ještě tady máte kamarádku, vy jste říkala, už jste zmínila Ester Janečkovou, se kterou jste se potkali. Nebo už jste se znali v České televizi? My jsme se opravdu potkali až v České televizi, což si myslím, že je takový jako úplně nezvyklý, protože ten český showbiznesový rybníček je poměrně malý. Takže kdo v tom už nějakou dobu funguje, tak se minimálně někde potká. Ale já jsem Ester opravdu jako neznala. My jsme se potkali vyloženě prostě až na kamerovkách na Sama doma. A vlastně od prvního okamžiku jsme se naprosto sedli a teď jako já říkám, že to je prostě moje druhá ségra. Vy se pohybujete v rámci médií už od 18 let. Prošla jste Očkem, prošla jste mutací MTV v České republice. Jaké byly další vaše mediální zkušenosti? Tak vedle té České televize tak byl asi ten, který mě do toho podvědomí veřejnosti asi zapsal nejvíc, což byl projekt Big Brother na Nově. A musím říct, že pro mě to byla velká zkušenost, protože prostě v té době tady nic takového nebylo. Byl to vlastně první projekt typu reality show, který Česká republika tak hra prezentovala, plus teda na konkurenční primě. A hlavně to pro mě bylo novum proto, protože jsem skočila rovnýma nohama do formátu live show, že se opravdu vysílalo živě a já jsem v té době ještě vedle toho, že jsem teda měla jakoby to noční přenosy z Vily,
tak jsem ještě na začátku vlastně 2 měsíce každý den moderovala denní sestřihy, které byly taky živě. Takže já jsem vlastně denně byla na obrazovce prostě skoro 2,5 hodiny živě. A fakt jsem jako neslezla, plus tam byly ty velký přenosy, které se konaly vždycky, myslím, že v neděli, takže tam jsem byla, myslím, taky měsíc, takže já jsem vlastně měla pocit, že bydlím na nově. Já jsem jako už téměř jako neodcházela. A pro mě to byla obrovská škola, protože to byl fakt jako velký projekt a já jsem s tím neměla takhle velkou zkušenost a vlastně nikdo, kdo to dělal, tak s tím v České republice, včetně jako těch technických profesí, nepřišel nikdy do styku. Takže pro mě to byl tak asi největší soustost, který čerpám do teďka. Pak jste přešla na ministerstvo pro lidská práva. Mm-hmm. Přestala to sama doma ještě. Mm-hmm. A tam jste nějaký čas působila, já si vás pamatuju v Senátu, když jste tam šla si popovídat, jak vás tam zastavili a poslali zpátky, ale to už je nějaký pátek zpátky. Ale vy jste u těch lidských práv tak nějak jako zůstala, jak říkám, označil jsem vás za aktivistku, vy máte spoustu projektů okolo sebe v rámci třeba Afriky. O jaký projekty se jedná? No vzhledem tomu, že já tam teda už fakt jako jezdím 20 let, teď jsem měla výročí někdy loni, tak těch projektů tam za tu dobu prostě byla obrovská spousta. A tu neziskovku mám od roku 2006, takže jako pod svýma křídlama. Já jsem na začátku začínala s 19 projektama, pak se mi lidově řečeno skrouhla zhruba na 13, ale většina z nich byly školy, pak tam byly zemědělské projekty, komunitní projekty, byl tam projekt, který pomáhal holkám, který utíkali před ženskou obřízkou, jsme měli internát pro ně a plus jako projekty, které jim pomáhaly nějakým způsobem získat dovednosti a vzdělání. Já jsem třeba stavila tu největší školu s dámama, které neuměly psát a číst. A když prostě jsme potřebovali podepsat smlouvy, tak my jsme tam psali křížky. Ale já jsem vlastně po 10 letech, kdy jsme tam postavili 5 škol, kdy jsme prostě udělali jako myslím, že velký kus práce, tak jsme dostali ty projekty vlastně už do bodu, kdy si myslím, že ten, kdo dokázal z toho nastřádat nějaký jako know-how, tak nastřádal a kdo pořád jako očekával, že něco mu spadne z hůry do klína, tak už mu nebylo rady ani pomoci. A taky mi do toho teda ještě se podařilo porodit Davida, toho nejstaršího syna, tak se to tak jako hezky všechno zavřelo po těch 10 letech. A já jsem si říkala, OK, tak tyhle ty projekty pustím už do světa, asi bych to nikdy neudělala, kdyby tam do toho nepřišlo teda to mateřství, že bych na to asi neměla sílu. A musím říct, že jsem sebe kriticky jako právě zhodnotila, že už asi 13 projektů nebudu schopná s dítětem zvládat. Takže jsem hledala nějakou jinou organizaci nebo něco prostě, kde bychom mohli už komunikovat napřímo. A ta největší v té době byla Masai Akademie, základní škola, na kterou se podařilo nabalit projekty, které začaly pracovat nejenom teda s nějakým vzděláváním dětí, ale taky s rodičema a taky vlastně s tou komunitou jako takovou. No a v té době oni tam měli kliniku, protože to zdraví je jeden z těch pilířů vlastně té společenské odpovědnosti, když chcete vlastně nějakým způsobem pozvednout tu komunitu. To znamená vzdělání, zdraví a potom microfinancing. To znamená umět dát těm lidem nějakou práci, která je adekvátní prostě jejich postavení, vzdělání a těm možnostem. A z té školy, jak jsem dál říkala, prostě najednou se ukázalo, že ty děti, prostě, které do té školy chodí, tak potřebují mít rodiče, který prostě jim zaplatí ty školy, školní, to školní nebo alespoň nějakým způsobem budou schopní jim dát jídlo do té školy prostě, nebo učebnice nebo něco. Takže se udělal projekt, kde ženský začaly dělat korálky na základě návrhu Becky, která má umělecké vzdělání. Ten projekt se extrémně rozrost z jedné ženský, která tady ty korálky s ní dělala, těch ženských je tam 20, je to velmi propracovaná spolupráce, prodává se ty šperky vlastně skoro na 3 kontinentech i díky tomu, že mají vlastní e-shop. A ty ženy nejenom, že z toho prostě žijou, jsou schopný prostě pomáhat své rodině, získali respekt svých manželů, protože přispívají taky na chodí domácnosti, tak se už z toho platí taky učitelka na té škole, která momentálně čítá už 8 ročníků, prostě je to velký compound s dalšíma prostě naším přesahem. A do toho se ukázalo, že je nutný prostě samozřejmě přemýšlet o tom zdraví, protože tam není žádná nemocnice. Tak se udělala klinika, kde teda pracuje sestra Florence, která je schopná od malých chirurgických zákroků prostě zvládnout porody. To porodní bába široko daleko dělá zubní operace, takový ty malý, prostě je to žena činu. A teď vlastně ta
spádově ta klinika pokrývá skoro 12 000 lidí, jo, pokud mluvíme o tom Loyta Hills. A je to za skoro nic, za žádný peníze, protože je sponzorovaná doktorem z Anglie. No a protože já jsem chtěla dělat něco, co by pomohlo té škole, nechtěla jsem dělat klasickou adopci, tak jsme vymysleli vlastně projekt, který se jmenuje Šamba, což znamená ve svahilštině pole. A ten vznikl na základě toho, že do té komunity přijeli dobrovolníci, teď nevím, jestli z Austrálie nebo z Anglie, to je v podstatě jedno, lékaři, kteří vzali vzorky krve dětí ze školy a vlastně těch základních komunitních lídrů a zjistili, že jsou všichni extrémně podvyživený, což si myslím, že nebylo takový překvapení, ale zjistilo se, co jim tam chybí. A my jsme vlastně na základě těchto dat se rozhodli začít pěstovat plodiny, které jim dodají stopové prvky, minerály a ty vitamíny. A ty děti na základě toho prostě budou schopný líp prospívat ve škole, protože základ vlastně koncentrace je jídlo, což si my neuvědomujeme, protože k němu máme přístup. No takže my jsme úplně jako vědecky k tomu přistoupili, pronajeli jsme pole, začali jsme přemýšlet, který teda ty plodiny jsou, co tam jsme schopný nějakým způsobem pěstovat. No a teď z té Šamby je velkopole, který měsíčně vydá 13 000 obědů do té školní jídelny, plus produkuje velký objem plodin, který prodáváme na trhu a zase ty peníze zpátky do té komunity. Do toho jsme samozřejmě museli přemýšlet, tím se kupovalo speciální auto pro ten terén, aby jsme byli vůbec schopni odvážet ty věci prostě na ten trh. Kupovali jsme moučovač, věci prostě takový ty velký, teď přemýšlíme o traktoru. No a do toho jsme zjistili, že když nám jako došly děti do toho osmý třídy, tak ne každý má buď teda finance na to jít vejš, platit si tu střední školu, anebo na to prostě nemá ten adekvátní mozkovou kapacitu, řekněme to takhle. Takže jsme začali přemýšlet, co s nima, a začali jsme s truhlařinou, která v té lokalitě je vlastně, myslím si, celkem žádaná profese, protože tam široko daleko není žádný dobrý truhlář a protože tam je prostě oblast zalesněná, tak jsme dali dohromady vlastně takový workshop. Já už jsem tam přivezla nářadí, sehnali jsme výborného dřevaře, nebo truhláře, který tam teď ty děti učí, a zase tam máme vymyšlenou školu, respektive truhlářské učiliště s dvouletým programem, kterým bychom chtěli se přihlásit na ministerstvo školství a dostat certifikát, aby ty děti prostě měli normálně klasický štempl jako truhláře. No, potom se ukázalo, že nám ve 7., 8. třídě odpadávají holky ze školy, nevěděli jsme proč, předpokládali jsme, že to je kvůli tomu, že prostě v 7., 8. třídě už jsou davek schopný a že se stávají prostě ekonomickou zátěží pro tu rodinu, tak jsme říkali sakryš, tak to je blbý, tak jim budeme pomáhat, ale pak se najednou ukázalo, že to je taky proto, že ty holky dostanou jejich první menstruaci a protože v té lokalitě neexistuje žádný obchod, kde by se prodávaly levné menstruační hygienické prostředky. Tak jsem tam začala dovážet vložky. Teď aktuálně jsem začala spolupracovat s holčinou, která tady v České republice dostala patent na menstruační kalhotky. A vlastně teď už nemáme menstruační potřeby, nebo teda hygienické potřeby na menstruaci, jenom pro naší školu, ale pro další tři školy. Na to jsme navázali program takový jako osvěty, kde se bavíme i o těch věcích, které jsou spojené s tou sexualitou, s tím ženstvím jako takovým. Takže ty projekty odpovídají vlastně na potřeby té komunity. My tam nikdy a na tom opravdu jako trvám, alpím, nepřicházíme s nějakým geniálním nápadem, který nikdo nechápe. Žádný sociální inženýrství, ne, rozumím. Opravdu ne. Je to samozřejmě ještě medový projekt? Merový projekt, vidíte, jste mi připomněl. Tak to je to samý bledě modrým. Merový projekt, masové mají strašně rádi sladký, jako si myslím, že asi úplně každý. Ale vzhledem k tomu, že cukr se blbě skladuje a ještě ke všemu je strašně drahý, tak přirozeně prostě tíhnou k medu, který získávají z divokých včel, nebo od divokých včel. Ale bohužel se nechovají moc ekologicky a ekonomicky, protože prostě přijdou, najdou včelí hnízdo a prostě
rovnou pokáncají celý strom, čím si prostě zničejí potenciál prostě toho získat od těch včel ten med znova. No tak jsme si říkali, proč bychom teda nesehnali nějaké prostředky na úly a neskusili zdomestikovat teda ty divoký včely, což se nám právě teď konečně podařilo. Máme už, koupili jsme 24 úlů, zjistili jsme, že jsme taky mimochodem schopní dělat v tom našem truhlářském projektu, takže to do budoucna by měla být zase další jako provázanost všech těch projektů dohromady, že budeme dělat úly nejenom pro sebe, ale dál je prostě ještě dělat pro normálně ten místní trh nebo prostě pro trh o kousíček dál. Taky jsme zjistili, že jsme schopní vytvářet jenom med, ale že můžeme využívat vosk a vůbec propolis a všechny ty další produkty, které ty včely vytvářejí. Takže já jsem z toho úplně nadšená, protože ten met je výborný, jako to ještě další věc. Ta koncepčnost, musím říct, že mě ohromila. A proč ve svým podstatě Keňa? Já vím, že vy máte vztahy se Sudánem přes otatínka, ale proč Keňa? Keňa to byl úplná náhoda. Moje máma dlouhý roky pracovala, nebo celý život vlastně pracovala pro nejmenovanou krachující českou leteckou společnost národního dopravce. A my jsme díky tomu měli letenky zadarmo, což byla vlastně obrovská výhoda, deviza, hlavně v době komunismu. A vzhledem k tomu, že máma byla samoživitelka, tak to byla ještě jako obrovská úlitba v nějakém jako tom rodinném rozpočtu, protože máma opravdu 2 roky šetřila vždycky, aby jsme po 2 letech mohli si vybrat nějakou fakt jako dobrou dovolenou a razila heslo, hele, s Čedokem si objedeš Evropu, až budeš stará. A my jsme opravdu díky tomu lítali do úplně neuvěřitelných konců světa, o kterých v té době nikdo neměl ani páru. A tak jsme se dostali vlastně i do Keni. A to mi bylo nějakých těch asi 14. A zůstali jsme, byli jsme tam asi 1,5 měsíce a já jsem se opravdu do té Keni úplně zbláznila. Ale je to, říkám, možná taky daný tím, že to byla moje první pořádná zkušenost s nějakou africkou zemí. A že kdybych vystoupila tamhle o kousek, o pár států dál, tak se možná zamiluju tam, bych to řekla bez patosu. Třeba. Jak se do těch projektů můžeme připojit my, kdybychom chtěli třeba pomoct? Já mám účet veřejné sbírky, který si samozřejmě nepamatuju z hlavy. Ale vy nám ho dáte a my ho dáme už pod titulku videa. Děkuji, to budete velmi laskaví. A doufám, že se nám podaří vlastně sestříhat pokud možno co nejzajímavější dokument a dostat ho do nějaké streamovací platformy a skrze něj ukázat, co tam děláme a třeba sehnat nějaký jako významný sponzory. Třeba právě pro to truhlářské učiliště, který si myslím, že zase úplně zásadním způsobem může pomoct té komunitě růst. A to jsou peníze. Kdybychom chtěli nějak fyzicky? Fyzicky to je problematičtější, protože jako dostat se na místo je oříšek sám o sobě, ale i proto, že si myslím, že ta oblast je nedotčená právě díky tomu, že se tam moc těch našich jako bílých spoluobčanů nedostane a nemá možnost kázat ty dobra. Ale fyzicky my jsme dřív pořádali spoustu akcí v Čechách, ale vzhledem tomu, že jsme na to vlastně 3 holky, tak už na to není moc sil. Ale já, když budu dělat něco, kde by veřejnost mohla se nějakým způsobem zapojit, tak se určitě vozvu. A poslední věc, a to možná bude otázka asi už na závěr. Cítila jste se někdy jako cizí žena v cizí pokoji? Já si myslím, že jako cizí žena jsem se cítila mnohokrát v cizině. V cizím pokoji jsem se určitě taky ocitla. Jestli cizí žena v cizím pokoji, pravděpodobně i díky tomu, že jsem cestovala v cizím pokoji, tak taky. Vzhledem k tomu, že tuším, na co narážíte, tak v takovéhle souvislosti ne. Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Bylo to moc, moc hezký, moc přátelský a vám děkuju, že jste se dívali. Já děkuju za pozvání. Díky za to, že můžu být tady ve Kbelích.